i vůně dělá člověka, nečekané to téma. Přivítejme Jirku Maliňáka. Dobrý den, dámy a pánové. Na dnešní den jsem se obzvláště těšil, protože se budeme bavit o parfémech. Začnu otázkou. Dejte prosím ruku nahoru ten, kdo používá denně nějaký parfém, parfémovou vodu či toaletku. Děkuji. A kdo z vás má doma 2 a více parfémů či toaletních vod? Super, děkuji. Patrně nikoho z vás nepřekvapí, když řeknu, že šaty dělají člověka a že oblečení si vybíráme podle příležitosti. Ať jdeme do práce, do divadla či na koncert. Jak je to ale s vůněmi? Vůně nás obklopují celý život. Kdybychom neměli čich, neměli bychom ani city. Vůně nás ovlivňují, ať už studujeme, nakupujeme, či vybíráme si partnera. Vědci zjistili, že například růžová vůně v zahradnických centrech v nás vyvolává chuť nakupovat. Bylinná vůně v kuchyňských potřebách zákazníka zdrží o něco déle, než předpokládá. Stejně tak jako vůně kávy či vůně koláčů. A proto já říkám, že i vůně dělá člověka a že podle příležitosti bychom si měli vybrat ten správný parfém. Jak to mám s vůněmi já? Až do svých 15 let jsem nepoužíval žádné vůně. Situace se změnila v době, kdy jsem navštěvoval své první taneční a vůni mi vybrala maminka. Uplynulo 10 let, já jsem se oženil a přenechal jsem to manželce. A za dalších 10 let jsem se rozhodl, že budu v této oblasti na ženě nezávislý a budu se o to starat sám. A pořídil jsem si svou první parfémovanou vůni s obsahem cedrového dřeva a bergamotu. Bylo to krásné období objevování barev a tónů vůní. A postupem času jsem zjistil, že nestačí mít jednu vůni a používat ji každý den, ale že je potřeba těch vůní mít více. Jak takovou vůni vybrat? Vůně je otázkou vkusu a pocitu. Ale každý den, každé ráno se rozhodujeme a dáváme si 3 základní otázky. A to, jak se cítím, co si dnes obléknu a s kým se setkám. A podle toho bychom měli mít 3 až 4 vůně. Tu první pro každodenní, pro běžný život, pro běžný den. To je například, když jdu do práce, na nákup. Taková vůně by měla být lehká, nedráždivá, taková, která voní našemu okolí. Pak bychom měli mít vůni pro biznis, neboli obchodní jednání či setkávání s důležitými lidmi. Zde se vůbec nehodí sladké vůně, ale naopak jsou zde vítány vůně tabáku, vůně rozmarínu a cedrového dřeva. Dřevo z toho důvodu, že to je symbolem síly, ale síly v podobě sebevědomí, sebedůvěry. Pak bychom měli mít vůni na večer, když jdeme například s partnerkou či partnerem do divadla. Zde se zase hodí silnější vůně. A potom bychom mohli mít i vůně na romantiku, když chceme strávit romantickou večeři se svým partnerem či nějaké romantické hrátky. A tady platí, že my muži oceňujeme u žen, když voní po jídle. To znamená vanilkou, čokoládou, karamelem.
naopak ženy zase oceňují, když mají před sebou šelmy. To znamená, že takovou skvělou vůni pro tento je třeba Bruce Willis. Několik mýtů a faktů o parfémech. Parfémy bychom měli zásadně zkoušet na těle, to znamená na pokožce. Zapomeňte proto na lístečky, jsou vám ničemu. Druhým takovým mýtem je, že přičíhnutí ke kávě neutralizuje vůni, nebo čich. I já jsem si to dlouhá léta myslel, ale podle posledních vědeckých výzkumů se toho neprokázalo. Proto je lepší počkat a loknout si čerstvého vzduchu. Pokud chcete, aby vám parfém na vás dlouho vydržel, je dobré používat předtím nějaký krém. Může to být krém na ruce, ale úplně nejideálnější je použít tělové mléko dané vůně. Protože masnější pokožka vydrží déle. Na masné pokožce vydrží parfém déle. Doporučuji používat vůně s rozprašovačem. A to z toho důvodu, abyste si užili 100% vůni. Protože pokud použijete nějaké papírky či kapátka, ochudíte se o smrtní tón vůně. Aby vám parfém dlouho vydržel, je potřeba ho uchovávat na temném suchém místě. To znamená rozhodně ne koupelna, ale v krabičce a nejlépe v šuplíku nočního stolu. Závěrem bych chtěl říct jenom tolik, že vůně nás ovlivňují. Že pokud by nebylo čichu, nebylo by ani citu. A že každý z nás bychom měli mít 3 až 4 vůně, jak jsem zde uvedl, pro dané příležitosti. A pokud potřebujete pomoc nebo radu, jsem vám plně k dispozici. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost a předávám slovo moderátorovi.